Přátelé, odčervovací proces. Vážili jsme flíčka, je plachý kocourek, takže ono je to horší u těch zvířátek. Říká teďka Verunka, že kontrolujeme ten nosánek. Jestli si vzpomínáte, jak jsme říkali, že tam ty lézičky mohou být, jakoby, že musíme počítat se vším, že to může být špinka, ale může to být i nádorový a tak dále. Zatím se nám zdá, že to je takový, že se mu to tam špiní na tom čumáčku, viď Veru. Že to vypadá spíš jako, ale předtím tam fakt byly stroubky, jo. Že jak když Jirka ho kontroloval, opravdu tam byly, ale to už je delší čas. Samozřejmě, že ho nemáme denně na stole, že je to jakoby plaší zvířátko a tak dále, ale krásně se nám zakulatil, vážíme, kontrolujeme vždycky chrup u těch zvířátek a odčervujeme. Dělá se plošný odčervení, vlastně pokoj po pokoji a tak dále. A Myša má chlupy v nose, konstatuje. Nicméně uvidíme, co flíčulka. Paní doktorka vždycky podle zdraví zvířete volí i odčervovací prostředky. Tuším, že krve dělat nebudeme, protože nám kocourek přibral. Nicméně, já jsem ráda, jestli opravdu to bude jenom nějaký nedopatřeníčko na tom nosánku špínka. My jsme to říkali taky jako jednu z možností, že to budeme sledovat a teď se mu to zanášelo nějakou dobu, viď. Kdyby byl nádorek, čekali bychom, že už by to rostlo. Mm-hmm. No, ale prosím tě, Míša si dělá sraničky. Míša má takový suchý humor. No, ale už ne, já si myslím, že ho mám vypozorovanýho. Tak, přátelé, takže mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase. Dobrý, viď, Veru? No, super, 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 to jsme rádi. Jo, a ještě bych řekla možná k Flíčkovi, že on si hodně dlouho zvykal, že už je to teda dobrý, jo. Takže mějte se, čau, čau, čau. Tak, ouška budeme ještě čistit, jo, a česat a odčervovat a tak dále.